A začínáme! Uvidíme, uvidíme, jestli to bude trošku aktivnější, jestli se oba borci budou snažit víc skorovat, nebo úplně bojovat na šajtách a asi se získá těch 10 bodů za ten takedown svýho soupeře. No, tak možná a opět na šajnky. Co to za křik, ne? Trošku, no. Pokud je trochu. Teď je slyšet diváci, pojďte. Boj bravo, ono to vypadá, že se tam v podstatě nic neděje, ale to tělo je na platíček, používá každý snál, takže to taky stojí hodně, hodně energie a hodně to bolí někdy. A musíte si taky uvědomit, kolik zbroje na sobě mají. Je to kolem 30 kg, takže musíte počítat si, že v tomto teple samotná ta zbroj na sobě už vyčerpává. Taková zajímavost. Výborně, zahrací v bojové v otevřený helmě, na tenhle turnaj s bojovou helmu zavřeno. Uvidíme, uvidíme, jestli se na to zvyká, to se na nebe, jestli už to patří a potrénoval. Konec kola.